srpnu 1968 došlo k invazi vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Cílem bylo potlačit reformní hnutí známé jako Pražské jaro. Invaze byla plánována Sovětským svazem a jeho spojenci, Polskem, Maďarskem, Bulharskem a NDR. Důvodem bylo zastavení politických reforem a liberalizace Československa. 20. srpna 1968 armády překročily hranice a postupovaly do Prahy a dalších klíčových měst. Tanky a vojenské jednotky obsadily důležitá místa. Obyvatelé vyjadřovali nesouhlas s protesty a demonstracemi. Lidé kladli odpor, ale kvůli převaze vojsk byly protesty potlačeny.